Starý notebook, který už byste možná chtěli vyhodit, můžete ještě docela dobře zachránit pomocí operačního systému Cloud Ready. Získáte tím vlastně podobné chování a podobný vzhled, jako znáte z Chromebooku. Já tady mám 12 let starý notebook, na který mi můj kamarád Martin Sheen nainstaloval právě operační systém Cloud Ready, který je zadarmo. Odkaz najdete pod videem. A pojďme se podívat na to, jak ten operační systém funguje a jak se chová. Tak, při zapnutí počítače nečekejte, že to bude nabíhat nějak jakoby extra rychle. Jo? Na druhou stranu má to jednu velikou výhodu. Jakmile ten operační systém už jednou naběhne, tak vy se můžete hned přihlásit a můžete začít pracovat. Není tam taková ta klasická prodleva, že prostě se přihlásíte a teď se tam načítá 10 věcí najednou na pozadí. Tak, připomínám, ten notebook je starý 12 let, ani tehdy to asi nebyl nějaký poslední výkřik jako techniky, jo, ale i tak uvidíte, že ta práce v tom operačním systému je pořád velice dobrá a že je to pořád jako velice dobře použitelné. Tady už vidíme, že nám se zobrazila ta obrazovka Cloud Ready a teď vlastně ještě než se přihlásím, tak bych chtěl říct jednu věc. Vy se tady můžete úplně v klidu přihlásit se svým Google účtem a načte se vám úplně všechno, co v tom Google účtu jako máte. Jo? Takže to je ideální třeba počítač, kde máte více členů domácnosti. Tady prostě se jenom každý člen přihlásí a načte se mu úplně všechno. Přesto se někdy může hodit tady tlačítko použít jako host. Jo? Přijde k vám cizí člověk, návštěva, a vy mu nechcete jakoby nic na tom počítači povolovat, tak se můžete přihlásit jako host. Já se tady přihlásím se svým Google účtem, takže zadám úplně heslo stejný, jako mám ke Google. A jakmile to potvrdím, tak se mi načte všechno to, co mám v tom Google účtu přístupný. To znamená, třeba, já nevím, vidíte tady nějaký profil, pluginy k prohlížeči, uložená hesla a tak dál. Teď vidíte, jak rychle naběh třeba ten prohlížeč. Já ho na schvál ještě třeba zavřu, abyste viděli, jak to funguje. Jo. Zase klávesou Windows můžu spustit tady tuhletu nabídku, tak jak jste zvyklí z jiných operačních systémů. Pustím prohlížeč. Vidíte, že naběhl v podstatě jako okamžitě. Jo. Aby tam bylo, abyste si to mohli trošku líp na to podívat, tak já třeba tam spustím nějaký YouTube, svůj YouTube kanál, jo, a úplně normálně je to použitelné, funguje to. Krom toho jsou tady nějaké další věci, je tady možnost třeba pracovat s webovou kamerou, můžete tam použít nějaké třeba vestavěné aplikace, ale pozor, není to tady jako v klasickém Chromebooku, nemáte tady ten obchod Google Play, jo? Takže aplikace, které můžete instalovat vlastně do toho počítače, tak se spíš týkají Chromu jako takového, takže jsou to tady ten internetový obchod Chrome, tak tady můžete najít různé aplikace. Ale je jich tam strašně moc a pořád je to jako velice dobře použitelné. Já ještě ukážu na závěr jednu věc. A to je aplikace Soubory, takže to je něco podobného, jako znáte z průzkumník, z Windows. Jo? A zase tady můžete třeba samozřejmě, když připojíte flashku nebo nějaký další zařízení, tak je to tady dostupné, je to takový jakoby průzkumník, ale hlavně tady máte přímo dostupný všechno, co máte na disku Google. Jo? S tím, že si i ty soubory samozřejmě můžete přepnout do nějakého režimu offline, pracovat offline, i když nejste připojeni k internetu. Takže ten počítač je takový, jako bych řekl, úplně bezúdržbový. Aktualizace tam fungují naprosto skvěle. Používám to už jako několik týdnů a vůbec o těch aktualizacích jako nevím. A i z hlediska té obsluhy. Vidíte, že třeba tady, když si kliknu na tu oznamovací oblast, tak je to jednoduchý, tady i prostě starší člověk si snadno zjistí, jak se připojit třeba k Wi-Fi, jak si změnit klávesnici, jak si nastavit JAS. Jo. Dokonce tady je i pro učitele dobrá věc a to je noční režim, jo, takže si nebudete kazit oči při práci večer. Můžete si ho zapnout buď automaticky, nebo si ho můžete zapnout ručně.
Je tady spoustu takových užitečných funkcí, fungují s tím třeba webové kamery externí, když je připojíte. Prostě není to vůbec žádná jako jednoduchá hračka a myslím si, že v mnoha případech to tomu notebooku starému, který byste jinak vyhodili, vdechne úplně nový život. Tak jenom abyste viděli, jak vypadá potom, když to vypnu, tak zase můžu to vypnout třeba tlačítkem. Můžu se odhlásit, zamknout, tak jak to znáte z jiných operačních systémů, dám vypnout a ten notebook se velice rychle vypne. Tak jste právě viděli, jak ten operační systém funguje, jak se to chová. Možná si říkáte, že to není třeba úplně pro vás, ale určitě se to hodí teďka v této době jako třeba nějaký počítač, na kterém mohou se děti účastnit třeba online výuky, nebo se to hodí prostě třeba do nějakých malotřídek, nebo všude tam, kde zkrátka potřebujete úplně jednoduchý, rychlý, spolehlivý operační systém, který v podstatě nemá vůbec žádné nároky na správu. Jestli se vám tohle moje video líbilo, tak budu moc rád, když mi dáte odběr a držím vám palce, ať vám to všechno funguje a ať vás počítače nezlobějí.